Tak dobrý den, já vás vítám u svého dalšího videa a tentokrát po těch vyčerpávajících kotoučích si dáme něco trochu více oddechového. Připravil jsem si pro vás test těchto rukavic a jak odolají známým rozpouštědlům nebo jiným látkám, které rádi rozpouští všechno kolem sebe a jsou dráždivé na pokožku. Máme tu všechny tyto rukavice, což jsou mikrotenové, vinylové, potom latexové, nitrilové a gumové, namočeny v lihu s izopropanolem, neboli izopropylalkoholem, benzín 95, je to konkrétně efekta z benziny, tady je ředidlo 6001 a 6005, tady je toluen a tady je aceton. Takže jdeme na to. Rozhodl jsem se, že otestuji hlavně pevnost těch rukavic, protože to je to, o co nám vlastně běžně jde. Ať už ty rukavice používáme jako amatérští lakírníci, případně profilakírníci, ty ale většinou vědí, co je nejlepší už ze školy. Každopádně já například jsem amatérský lakírník a rozhodně za výsledky tohoto testu budu rád. Já už tak nějak tuším, která asi vyhraje, ale to uvidíme až z tohoto testu. Každopádně doufám, že tenhle test pomůže hodně lidem, kteří například dělají v práci nebo doma s nějakými rozpouštědly a chtějí si ochránit kůži, aby nebyla suchá, rozpraskaná a později z toho můžou mít i nějaký ekzémy a další zdravotní problémy, takže tyto rukavice by vás předtím měly ochránit. Pokud to tak udělají nebo ne, to uvidíme v tomto testu. Protože byste mohli říct, že dělám tady s hroznýma sejrajtama, že jsem strašně neekologický, tak jsem si tady připravil výsledkový papír, který je z recyklovaného papíru. Nevím, jestli to je dobře vidět. Jo, takže tady si budeme psát výsledky. Takže první hodnocení je ještě za sucha. To znamená, jaký mají rukavice grip a jakou mají pevnost. První, vezmu mikrotenový. Ty koupíte, jak se říká, to jsou ty benzínkový, koupíte jeden kus za 29 až 39 haléřů. Takže jejich gripy opravdu velice malý, jsou velice kluzké. Jo? A pružnost? Dobře, no, tak jo. Takže pružnost žádná a grip žádný. Takže já jim tady dám takovou červenou tečku. Nyní tu máme latexové rukavice. Někteří lidé jsou alergičtí na latex a tak se i celkem dost množej. Pro ně potom je alternativa vinylové rukavice. Latexové rukavice se nandávají oproti mikrotenovým docela dost v pohodě. Pozor, ještě můžeme sehnat verzi, která má v sobě pudr, anebo verzi bez pudru. To je opět kvůli alergiím a navíc od toho pudru jste takový trochu špinavý. V těchto latexových rukavicích já nemám problém cokoliv pořádně chytnout a jejich pružnost i pevnost jsou taky na velice výborný úrovni. Takže jo. Takže jednu rukavici seženete asi tak za 3 koruny, takže já jim dávám zelené hodnocení. Máme tu vinyl. Vinyl má být alternativa k latexu. Je méně pružný a to znatelně, téměř vůbec není pružný. Jo? Ale já jsem s ním lakoval, já jsem na něj přešel z latexu z toho důvodu, že latex mě vždycky strašně oblemcal pistoli. A ona potom hrozně lepila a bylo to hrozně nepříjemný, no zase mi furt čistit. Takže latex. Vinyl. Grip je v něm takový malinko horší, ale pořád dobrý. Ale pružnost, ta je slabá. A když to není pružný, tak to znamená, že to lehko urvete. Takže z tohoto důvodu dávám vinylu. Rozhodl jsem se, že neutrální barva bude modrá. Nyní přejdeme na gumu. Gumové rukavice. Ty rukavice mají výborný grip. Mají dokonce i toto zhrubení. A jejich pevnost je asi všem známá. Takže gumové rukavice rozhodně zelená barvička. Blbý je, že v nich máte horší cit, stejně jako v těch mikrotenových, které už nemají palec. Takže nemůžou dávat like ani dislike. Máme tu nitrilové rukavice. Ty běžně používají lakírníci. Tak.
podobně jako všech ostatních rukavic i těch nitrilů se dělají různý druhy. Tyhle konkrétně mají opět trochu hrubší vrstvu, takový pomeranč. Vy ovšem, když budete lakovat, tak se snažte pomeranči vyvarovat. A jejich grip je naprosto výborný, v pohodě, na úrovni té gumy nebo toho latexu. Jejich pevnost je opravdu výborná. A ověřoval jsem, to bylo teda mimo kameru, protože to bylo hrozně nadlouho, ověřoval jsem ještě u těch rukavic teplotní odolnost. Všechny rukavice se roztekly, jediný tyhle ty nitrilový se potom spálily, oni skřehly a spálily se. Ale bylo to víc než 200 stupňů Celsia, takže rozhodně ty nitrilový jsou tepelně odolný. Ale to nás asi tak moc nezajímá. Takže my přejdeme na test chemikálií. Takže nyní já jsem začal lihem s izopropanolem, to je takový nejslabší odvar z tady těch všech sajrajtů. Právě jsem si vyndal tyhle ty vzorky rukavic, jsou to konkrétně prsty z rukavic. Začneme mikrotenem. Tohle je mikroten. Jeho pevnost je stále stejná. Opravdu stále stejná, takže mikroten byl v pohodě. Máme tu vinyl skřehnul, nový poznatek. Vinyl nám hodně stvrdnul a řekl bych, že i skřehnul. Tohle ne. Ochrání? To jo. Ale podívejte se na to. Přejdeme na latex. Tady máme latex. Latex, ten je stále pružný. Svou pružnost opravdu nestratil. A trhá se, předpokládám, pořád stejně, pokud narazím na to místečko, kde se nechá začít. Opravdu latexu to nic neudělalo. Pak to máme gumu. Guma je stále výborně pružná. Netrhá se úplně jako normálně. Nitril. Jako původně. Zkusím, jak se trhá. Trošku víc. Trošku více trhá. Jo? Řekl bych, že je malinko zeslabený. Další sajrajt je benzín oktanové číslo 95. Myslím, že potom, co jsem to tam všechno luhoval, to asi do auta lejt nebudu, možná do sekačky. Začneme mikrotenem. Tady máme mikroten. Očekávám teda, že vydrží benzín, když je na benzínkách. Mikroten úplně v pohodě, jako předtím. Mikroten benzín přežije naprosto v pohodě. Já mu dávám zelenou barvu. Máme tu vinyl. Z toho se stala dětská velikost. Opět malinko skřehnul. A pevnost je teda výborná. Máme tu latex. Pokud jste hráli Skyrim, tak tam byla položka prst obra v inventáři. Tohle to je na tu položku futrál. Jo, původně to bylo na moji ruku, jo. To byla takhle velká rukavice normálně. Když se podíváte, jak je tohleto velký, to není možný. Takže latex se chová úplně přesně obráceně jako vinyl. A jeho pevnost je teda hrozná. Ukaž? Hruza. Ten se vážně rozpadá. Tohle je nepoužitelný. Máme tu gumu. To se trošku zvlnila. Hele, podívejte. Jo? To je jak želé normálně. Se chová úplně jako želé. Jo? Ale jakž takž to ještě drží tvar. Máme tu poslední a to je nitril. Malinko slabší. Jo, malinko slabší, ale drží v pohodě. Další je ředidlo 6001 a 6005, to se používá běžně na synťáky. Takže já se pokusím najít mikroten. Aha, tady je. On nebyl vidět. Takže mikroten, ten si zachovává svoji pevnost. Takže mikroten, aby to nevyhrál ten mikroten, hoší. Vinyl,
No, ten hezky zprůhlednil, ale vypadá, že tvar je původní. A drží. A hezky zprůhlednil, to můžu říct. A opravdu drží. Máme tu latex, opět větší než původně byl. Jo, hele, podívejte. Jo, hehehe. No, hop, tak. Máme tu gumu. A já tuším velký špatný. Podívejte, hele. Poslední je nitril. To bylo dobrý. To bylo velice dobrý. Takže nitril zelená. Další je toluen. Začneme opět mikrotenem. Ten snad vydrží všechno. Máme tu vinyl. Opět zprůhlednil. Připadá mi, že rozměr je stejný. Pevnost je, řekl bych, původní. Pevnost je původní. Já bych tu pevnost testoval i třeba nějakou mechanicky, jenomže průser je v tom, že když se trefím do vlastně jakoby místa, odkud on se rád trhá, tak by to nebylo potom moc vypovídající. Latex nám zase nabobtnal, takže zase je to futrál na prst obra a mám takový tušení podle toho zvuku. Jo, podívejte, hele, to je úplně easy. Se trhá jak, já nevím, zlatý stránky. Jak harmasan. Máme tu gumu. Opět asi tušíme, jak to s ní bude. Jo. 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 A jo. Bylo to stejné jako předtím. Takže jinak ty vzorky byly namáčené 24 hodin. Přesně. Nitril je pružnější. Jo. A pevnej, teda pořád výborně. A poslední rozpouštědlo je aceton. Začneme mikrotenem, což je takový šváb, už se to přilepilo k té podložce. Podívejte se na moje ruce, jo? No, no, to bude ještě horší. Já jsem si původně chtěl na ty ruce pro ten test vzít rukavice, ale já bych si asi vzal jeden typ rukavic a vy byste hnedka uhodli, který jsou nejlepší. Takže mikroten. Opět pevný. Hoši, ten je celý zelený. Nyní si vezmem vinyl. Ježíš, to vypadá jak použitá ochrana. Podívejte se na to. Já mám všude. No, tak jo. Takže vinyl opravdu nepřežil. Mám tady latex. Latex se tentokrát nezvětšil. A je velice pevný. Podívejme se na to. No, latexu aceton nevadí. Výborný, výborný. Teďka guma. Myslím, že dobrý podle zvuku. Zkusíme. Tohle je ta barva z toho dřeva. Jo, hoši, tohle je pevný. A mám tu nitril. Ten zeslábnul. Nitril opravdu zeslábnul, ale není to až tak strašný, takže já mu dávám modrou. Tak počkejte si na bonus po tomhletom. Takže nyní výsledky. Testoval jsem celkem raz, dva, tři, čtyři, pět rukavic na raz, dva, tři, čtyři, pět, respektive sedmi chemikáliích. Zjistil jsem, že naprosto nejlépe si vedl mikroten, ale bohužel jeho grip je velice špatný. Ten mikroten se strašně klouže. Takže pokud budete chtít dělat něco v nějakých chemikáliích a je vám jedno, jaký máte grip, sáhněte po tom mikrotenu. Dále. Velice dobře vycházel nitril. To jsou taky, řekněme,
druhý nejdražší rukavice. Nitrilové rukavice se běžně kupují 100-200 kusů, stejně jako ostatní. A můžu říct, ty nitrilové rukavice běžně používají lakírníci. Ty nitrilové rukavice mají velkou výhodu ve své pevnosti, opravdu, a mývají i dobrý grip, stejně jako ty latexový. A myslím si, že na ně ani není alergie, jestli se nepletu. Ale pokud chcete používat něco na ne tak moc dlouhodobou expozici v acetonu, tak používejte nitril. Ostatní rukavice, jako je vinyl, latex a guma, je byly takový všelijaký a každá druhá věc se rozežrala. Takže já doufám, že jste si z tohle toho vzali, co jste mohli. A já pokračuju. A nyní k ochraně zraku. Rozlišujeme brýle otevřený a uzavřený, plus potom ještě štíty a celoobličejové masky, ale to není předmětem tohohle videa. Pokud se chcete chránit před, řekněme, maximálně nějakými kapénkami, pak jsou dobré tyto otevřené brýle, ty se nemlží, dobře větrají a tak v nich se moc nepotíte. Pokud však budete vystaveni většímu množství, pozor, ne velkému, ne kritickému, pouze většímu, je lepší použít uzavřené brýle. My přecházíme na ochranu plic. O této ochraně plic už mluvil velice nedávno, byl to YouTube kanál Tomáš Krásenský, který měl dvě videa o ochraně plic. Já tady zmíním ochranu plic, řekněme, z mého úhlu pohledu. A to je jenom proto, aby toto video bylo kompletní, to znamená celková ochrana člověka, snad krom nohou. Jo? Takže jdeme na to. Ochranu plic rozdělujeme do dvou tříd, respektive do dvou kategorií. Ochrana proti pevným částicím, to znamená prach, piliny, železné špony a tak dále. A proti chemickou ochranu, to je ochrana proti smradu z acetonu, z toluenu, z ředidel a tak dále. Běžně používané ochranné pomůcky jsou respirátory, polomasky, případně celoobličejové masky. To je v podstatě to samé, co tohle, jenom to má ještě štít před očima a zvládá to vyfiltrovat ještě větší množství, ještě větší násobek maximálního množství. Začneme tím jednodušším, a to je respirátor. Respirátory mají pouze ochranu proti pevným částicím. Ochrana proti pevným částicím se udává jako P1, P2, P3. Tohle to je P2, ale protože se jedná o respirátor, tak je předtím ještě FF, takže FFP2. To znamená, že tento respirátor ochrání před nějakým násobkem maximálního dovoleného limitu. Bohužel respirátory, což jsem se sám velice dobře poučil, nechrání proti chemikáliím, ty vdechujete pořád. Takže pokud budete lakovat, tak sice potom nebudete smrkat barvu, kterou zrovna lakujete, ale budete z toho omámený pořád stejně. K tomu, abyste nevdechovali barvu, kterou lakujete a abyste nebyli omámený, slouží kombinace částicového a chemického filtru. Ty se nasazují do této masky. Už předem upozorňuji, tyto masky se musí skladovat v pytlíku, protože ty protichemické filtry neustále pracují a on by se tím opotřeboval, kdyby z toho nechali takhle ležet na vzduchu. Tohle je konkrétně polomaska série 6000. Tu má právě i ten Tomáš Krásenský, který měl ty dvě videa. A do těchto masek dáte různé filtry. Asi nejstandardnější konfigurace filtru je ta, kterou mám teďka zrovna tady v ruce. Jdeme si to prohlídnout. Jako první filtr, to znamená první linie, je tento filtr proti částicím. Vy víte, že nic nevíte, ale já vám řeknu, co můžete vědět. Jedná se o filtr 3M5935, který splňuje specifikaci P3R. Tady to je vidět. No, to je pod tou cedulkou. No. Ona nejde ani sundat. Takže já to nebudu rozdělávat jenom kvůli jednomu videu, pak by si to ještě ušpinil. Takže je to P3R, to znamená P3ková třída. Takže tyhle filtry filtrují podobně jako respirátory FFP3, až na to, že se jedná o modulární filtry do polomasky. Je to, řekl bych, i cenově výhodnější a i o hodně pohodlnější živit polomasku než respirátor. Tento filtr tedy odfiltruje veškerý prach, bordel a tak dále. A za ním zbyde už jenom ten smrad. Smrad z těch různých těkavých látek. K tomu slouží například
filtr 6055, který má specifikaci A2, samozřejmě stejně jako tento filtr, má P1, P2, P3, tak tento filtr se dělá A1, A2, pak jsou tuším nějaký speciální na formaldehyd a takovýhle věci. Tenhle filtr odfiltruje ten chemický zbytek. Takže vy, když si koupíte takovouhle polomasku, tak dostanete pouze takovýhle tělo. Vy si k ní dokoupíte tento protichemický filtr, tento filtr proti částicím, samozřejmě v závislosti na tom, co budete dělat, můžete i P2-kový filtr a A1-kový filtr, to je jenom na vás. A potřebujete k tomu pozor, potřebujete k tomu, to málo lidí neví, takovejhle víčko plastový, jo? Jinak ten částicový filtr vám na tom nebude vůbec držet. To víčko to vlastně zacvakne do sebe. Samozřejmě všechno se prodává v páru u toho 3M, takže pak už to jenom vezmete, nasadíte tento bajonetový systém, otočíte a máte vystaráno. Tahle polomaska série 6000 je velice pohodlná, já v ní vydržím i 9 hodin, to pro mě není žádný problém, dechá se v ní dobře a lakírníci ji taky běžně používají, případně pak ještě má variantu se štítem, což je celoobličová maska a ta stojí fakt o dost víc. Musím ještě říct, jak poznáme, že filtr je špatný. U částicového nedá se přes něj dýchat. U chemického ten má svoji deklarovanou životnost, ale na tu bych nehleděl, protože to je životnost, když jste opravdu v nějakým strašně smradlavém prostředí. Je to velice jednoduchý, začne vám to smrdět, takže to znamená, že filtr už nefiltruje. Ještě jednu věc zdůrazním, než skončíme. Já jsem to dělal velice dlouho blbě. Tyhle ty částicové filtry, ty nejsou symetrické. Pozor na to, oni z vnější strany mají takovou, řekněme, folii z nějaké tkaniny a z vnitřní strany mají vlákna. Já jsem to dělal celkem dost dlouho blbě, že jsem si nechal ty písmenka venku, abych viděl, co to je, ale to je špatně. Tohle to má být správně vnitřní strana a tohle to je vnější. U té vnější vidíme, že má nějakou folii, která chrání před těmi nejhrubšími částicemi. A jak ten vzduch postupuje dál, tak se z ní odfiltrovávají stále více a více částice, až se dostaneme k jemným vláknům, která to krásně vyčistí. A my potom nevdechujeme žádný hnus. Pokud by vás napadlo pohybovat se v zamořeném prostředí, potom jistě přijde vhod takovýto protichemický oblek. Protichemický obleky musíte u nich sledovat, jaký specifikace plní. Ty specifikace se běžně píšou buď to na obalu, nebo na bezpečnostním listu. Tenhle ten protichemický oblek je konkrétně odolný proti různým chemikáliím, proti virům, bakteriím, to znamená i do biohazard prostředí, ale já jsem v něm lakoval. Já totiž jsem měl lakérnický overall, který byl relativně ještě prodyšnej, ale před půl rokem jsem ho daroval nemocnici, takže mě zbyl jenom tady ten, který je velice nepohodlný a v tom jsem lakoval. Teda můžu vám říct, je to katastrofa, byl jsem v tom tuším 9 hodin v kuse a musel jsem vylejvat pod nohavicema, protože když jsem ho vylejval rukávama, tak mi to většinou steklo na kompresor nebo na pistoli a tak dále. Určitě pokud seženete něco určitě prodyšnějšího, tak nemusíte takovejhle hrozně velký oblek používat na lakování. Od toho jsou jednorázový overaly, případně vícerázový. Pozor, u těch jednorázových, já jsem je zkoušel používat, vždycky to skončilo tak, že se mě roztrh. Většinou se mě roztrh, když jsem si ať už dřepnul, nebo jsem se někam natáhl, ty jednorázový overaly, to je taková foukaná tkanina, podobná například tomu, co si dáváte na záhonky proti plevelu a opravdu to nic nevydrží, fakt je to jenom jednorázový. Já už jsem to dávno vyhodil, takže to bohužel nemám na ukázku. Jo? Dobrý jsou, pak už to jsem koupil nedávno, co mi bylo doporučeno, ještě jsem to neskoušel, protože lakovat budu asi až za 2 týdny, nebo tak nějak. Tenhle ten Chemsplash, ten mě byl doporučený, že není špatný. Já ho možná orecenzuju, jo. Každopádně opakuju, jsem amatér, nejsem profesionál, lakuju jenom sem tam. Takže tolik k ochraně celého lidského těla a my pokračujeme dál. Takže já doufám, že se vám video líbilo, doufám, že jsem pomohl nějakým začátečníkům v lakování nebo lidem, kteří dělají v prašném, případně zamořeném prostředí, pozor, zamořeném, nemyslím radiaci, tím myslím chemické zamoření.
Doufám, že si z tohle toho videa odnesete poznatky v podobě toho, které rukavice jsou odolné proti čemu. Ještě jednou zdůrazňuji, ty rukavice, pokud to vlastně bylo vidět, byly namočené v takovýchto sklenkách, byly namočené přesně 24 hodin. Po 24 hodinách jsem s tím běžel do garáže, vytáhl jsem to a začal jsem nahrávat. Takže řekl bych, že byly namočeny dost dlouho na to, abychom poznali, když je budeme používat, chmatat s nima, tak samozřejmě tím oslabíme dřív. Takže díky tomuto jsme je tak nějak zatížili, řekněme, tím pracovním tempem a zároveň, kdybych je tam nechal moc dlouho, třeba 2 týdny, tak by z většiny z nich už třeba ani nic nezbylo, i když ty rukavice by vlastně původně to měly vydržet v běžným pracovním nasazení. Já doufám, že se vám video líbilo, doufám, že si z něj odnesete dobré informace do budoucna, že díky nim budete pracovat bezpečněji a samozřejmě, že si budete nějak chránit ať už zrak, ať už plíce, ruce nebo celé tělo v závislosti na tom, co chcete dělat. A my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Zatím nashledanou.